francouzská písnička a zaspívá nám Vicky Nešporová. Tak, já jsem Vicky Nešporová a je mi 12 let a zpívala jsem tady v konkurzu od Zas ŽV, což je francouzská píseň. Je ne da para da para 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 ti ne da para je veux de l'amour de la joie de la bonne humeur ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur mais je trouverai la main sur le cœur. A potom jsem ještě přidala píseň českou od Marie Tiché Plamen a doufám, že se mi to teda povedlo a že budu mít štěstí a podaří se mi to. Tak ahoj! J'en ferai quoi, un panneau, un chapelle.
první zemou bych chtěl samozřejmě ocenit tady na začátku tu dramatickou vložku, jo, tady mezi bubeníkem. Nečekal jsem to, bylo to dobrý, bylo to vtipný a nějak se ke mně dostalo, že to nebyla první francouzská písnička, co jste tady zpívala? Nebyla, byla to druhá písnička, kterou jsem tady zpívala, minulý rok jsem zpívala od taky francouzského skladatele Papa Ute. Já jsem se k francouzštině dostala přes moji sestru, která už je na vysoké škole a studuje francouzštinu a velice často mi ty písničky pouštila, takže jsem od sebe očekávala, že si asi nějakou ještě vyberu. Dobrý. Asi jsme odpověděla na všechny otázky, ale to bylo tak. Ale mi to přišlo jako fakt krásná píseň, když jsem nerozuměl ani slovu. Všechny informace jsem ale dostal, protože to víte, jsem to já. Takže prostě all right, děkuju.